Takže čau, tady je tady Kuře 237 a vítám vás u nového videa. No a v dnešním videu vám ukážu, jak plnit challenge. Tady tyhle narozeniny má Fortnite 3. narozeniny. Když zapnete hru, tak dostanete emote, který si ukážeme. Pak na vás vyskočí tohle okno. A dáte tady nice. Já vám teda ten emote ukážu. Emote vypadá takhle. Mi se hodně líbí. Je hodně vtipný. Tak tenhle emote si dám. A bez jakéhokoliv okecávání jdeme na to. První challenge je hrát 10 her, takže se jdeme vrhnout na to. Tady k tohle vám nebudu muset ukazovat. Jenom vám to řeknu, jak to uděláte. Takže zapnete si jakoukoliv hru, budete ji hrát. Možná ji můžete lívnout. A až to bude mít splněné, tak vám ukážu ten reward. Potom, co splníte první challenge, dostanete tenhle spray. Teďka přeskočíme druhou challenge a vrhneme se rovnou na třetí a čtvrtou. Ve třetí a čtvrté challenge je za úkol tancovat vedle dortu a doplnit si asi 100, nevím kolik je to, doplnit si nějaký počet HP k dortama. Buď healu nebo shieldu, já zatím vím jenom o dortu retailu. Já tam k tomu dortu spadnu. No a asi si splním první tu třetí challenge, ale možná budu plnit i tu čtvrtou, natočím se k dortu a začnu tancovat. Aha, takže se počítá jenom jeden. Řeknu vám jednu takovou malou vychytávku. Můžete tady, pokud nevíte, kde jsou ty dorty jako já, tak tu stačí padat do retailu a livovat hry. Je tu potřeba 10krát udělat. A teďka už něco k té čtvrté challenge. V čtvrté challenge je potřeba sníst 50, dát si 50 demi, 50 těch. Za splnění jedné z challenge dostanete 80 000 XPček. Malá oprava. Nemůžete brát koláč z jednoho místa, ale z více míst. Jelikož já nevím, kde jsou, tak se potřebuju podívat na YouTube a za chvíli vám ukážu ten wrap.
Teďka se vrátíme k druhé challenge Outlast Opponent, neboli přežít nepřátelej, teda konkrétně 500. A abych vám to vysvětlil, jak to udělat. Stačí si dát 10 her a v nich být 50 a pak to klidně můžete líbnout. Pokud tohle takhle uděláte, tak budete mít všechno splněné. Ukážu ten návrh. Takhle vypadá narozeninový dort. Takhle vypadá narozeninový spray. Takhle vypadá toto a pak už tam bylo jenom 80 000 XPček. A tady tenhle dort. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like, hodit odběr a u dalšího videjka zatím.